Čau, všechny vás zdravím, hele, takže páteček, pohodička, prostě pecíčka, nádhera, tyjo, konečně volno, víkend nám začíná. By MNES DJ Ghost. Tak, co nás dneska čeká a nemine, hele, dneska možná dáme Minecraft, takže tímto zdravím Game Bomberse, čau, hele. S tebou pařit na Minecraftu je prostě pecíčka, čas utíká úplně rychlo, prostě úplně fakt neskutečné prostě. Je to bomba, ale užívám si to, je to fajn, taková prostě pohoda, oddychovka a čas letí jako kráva, ale fakt je to masakr. No, takže máme páteček konečně, pohodička, paráda. No, takže ještě jdeme na nějaké nákupy dneska, teď jsem mimochodem koupil, Tomáškovi jsem koupil krásné auty, autičko na takové ovládání, na pár stovek, takže paráda. No, říkám dneska možná Minecraft, anebo ještě tam máme samurajové, takže jako to je fakt pecka, to je prostě topka, je to vlastně Ghost of Tsushima, české titulky, jo, prostě bomba, jinak tohle ten stroj budeme recenzovat, tenhle ten stroj vlastně Joytech EKE pro Core motor, je to vlastně celá sada, bylo to za 499 korun, ale musím vás zklamat, bohužel už to není ve slevě. Normálně to zdražili, tyjo, 1499 korun tenhle ten stroj, vypadá to jako klížero auta, hele, ultimátní zajímavý vzhled. Perfektně sedne do ruky, prostě bomba. Co se týče chutí a tak dále. Pecka. Je to prostě topka, hele. Vybíral jsem to fakt dlouho, hele. Byl jsem tam něco přes hodinku. Fakt nekycám. Protože už jsem toho koupil fakt hodně. Měl jsem docela hodně těch elektronických cigaret. Ale tohle mě prostě přišlo jako nejlepší prostě volba, hele. Nautilus XS, je to prostě bomba. Všecko si řekneme potom při recenzi. Ještě chci podotknout, dělal jsem recenzi na Glom a to hodně zhlédnutí, moc vám teda děkuju, to jsem rád. Samozřejmě asi víme proč, protože recenze na Glom prostě byl jenom jeden nebo dva, co tam recenzují. A jsem si řekl, že bych to taky mohl natočit, něco si k tomu říct. Nejsem žádný profesionál, to podotýkám. Byl tam komentář, že recenze jak cip, ty vole. Chápu tím, že prostě bylo asi něco špatně, co se mu nelíbilo. Já to chápu, hele, každý máme svůj názor, chápu to. Nejsem žádný profesionál, nemám za to zaplacené, dělám to prostě pro zábavu, jenom tak prostě. Jo, prostě něco málo si k tomu říct. Koho to prostě zajímá, tak na to koukne, že jo. Já nikoho nenutím. Je to každého věc, pokud vás to zajímá, klikněte, nelíbí, fajn, pohoda. No, jak říkám za chvilku, sakra, nemůžu otevřít, já jsem zaplnil klíče, ale. Teď jsem předkou, jsem šel právě z práce, dneska toho bylo fakt hodně od rána, tyjo. Masakre. No. Ale dobrý, zvládli jsme to. Sakra, blbé stěrače, to je brandál toto. No, jak říkám, tak jsem zvědav, jak to dneska dopadne. Většinou za ten týden jsem fakt unavený jak pes, tyjo, no, padám, tyjo, no, už 8 hodin spím jak mimino. Masakr prostě. No, jak říkám, bude recenze tady tohoto stroje. Pak mám nachystané ještě hodně dobré bezdrátové sluchátka Nice Boy, je to český výrobce, stojí to za to, takže se určitě na co těšit. A co tam ještě máme, hele, jo, ještě tu máme počítačový case, skříň, takže to taky bude, už jsem něco točil, ještě to musím editovat a všecko v čase vydám, jo, takže dejte mi trochu času a všecko vydám, všecko bude, jo, ale jsem prostě v takovém presu, že mám toho prostě moc. Very, very, very much. Je to masakr, ale zdravím vás všecky, co mě znáte, co mě odebíráte. A ještě jednu věc bych chtěl podotknout. Moc děkuju za 70. odběratele mého kanálu. Děkuju opravdu 70 odběratelů. Je to tam, parada.
Já jsem opravdu rád, jo. Říkal jsem si furt, jo, už by to tam mohlo jako skočit, ne, těch 70. Krásné číslo, hele, sedmička, šťastné číslo. Tak snad mi to přinese štěstí a bude to super, bude to výš a výš. Jo, byl bych za to rád, chtěl bych dosáhnout těch 1000 odběratelů. Možná k tomu dojde, možná ne, nevím. Hele, účet už mám vlastně víc jak rok a držím si ho, jo. Fakt si dávám pozor na autorské práva, protože opravdu stačí málo a je prostě v pytli, je to všecko, je to pryč. Já jsem právě jeden večer rapoval, ne? Dělal jsem prostě rap na nějaké beaty, asi nebyl nějaký free, nevím, s čím jsem přemýšlel, ty kráso, ráno stanu, jdu takhle na mobil, na YouTube, ne, že chci nahrát video, ty kráso, určitě neexistuje, uživatel zablokován, říkám, tak to snad ne, jako. Takže jsem přišel všechny videa a odběratele, takže málo se jich vrátilo, jinak, že chci podotknout, dívám se takhle na analýzu mého kanálu, a je tam hodně neodběratelů, nějakých přes 80%, říkám, tak to je randál. Ty krásy, kdyby ti neodběratelé měli účet, nebo prostě mě mohli odebírat, jenom tam prostě klikli, tak by to bylo bomba. Jako já věřím, že už by bylo úplně někde jinde. Minecraft série samozřejmě bude, jak jsem říkal, teď to bylo trošku moc, ještě bude, ale prostě budu se snažit, jo, prostě není to tak jednoduchý, když má člověk 3 děti doma, je to prostě randál, je to prostě masakr, a nevíte, kde vám hlava stojí, hele, abych zapínal počítač a tam řvali děti a nevím, co všechno se tam dělo, jo, mě se to nelíbí, přítelkyni, budoucí manželce, Paulíně, takže ta z toho moc radost nemá, hele, ta by byla nejradší, kdyby ten počítač vůbec nezapínal, jo, a prostě byl jenom s nima, jo, ale tak jako mám taky své koničky, že jo, na počítači už jsem dlouho, vyrůstal jsem na PlayStation 1, rok 1994, prostě pecka a prostě jsem na to zvyklý, hele, prostě si zapařit, uvolnit se, úplná paráda, že jo, samozřejmě i práci udělám, že jo, je třeba si to všecko prostě rozvrhnout, jo, v nějakém prostě časovém pásmu. Ale říkám, jako v práci, tyjo, teďka poslední dobu je to fakt moc, tyjo. Je to masakr, teď nám ještě někdo onemocnil, takže to je síla, dneska jsem tam byl úplně sám. A tyjo, jsem neviděl, co dělá pravá levá ruka. Kde mi hlava stojí? Vůbec, nevím prostě. No a nějak jsem tohle zvládl, doťuknul jsem to do samého konce. A víkend je před námi, tak si ho užijeme. Mějte se krásně, mějte se fajn. A sejdeme se určitě na streamu Ghost of Tsushima a Minecraft Game Bombers. Jo, určitě mu tam nahoďte odběr, protože si to určitě zaslouží. Je to prostě bomba, má dobré nápady, všecko, jako fakt ho musím pochválit. Je to paráda, je to super, prostě se s ním takhle spojit přes Discord a streamovat, být na tom Minecraftu, ví hodně věcí a tak, naučí mě. Já se pořád učím, jo, jsem prostě začáteční, nikdy jsem Minecraft takhle nebuřil. A točila se stránka, jako proč ne? Jo, takže tak, no. Ok, já se s váma loučím, hele, jdu ještě nakoupit, mám toho moc, jsem unavený jak pes a i s kočkou dohromady. Hele, tak nic, hele, čau, čau.